Servus lidi, já vás vítám u dalšího videa z naší TB2 série z dánského serveru. No a tohleto video bude opravdu extrémně nabité, protože jak víte, tak tenhle ten víkend byl expovej víkend. Já jsem nalevlil strašný bomby přes ten expovej víkend, takže dneska budeme sundávat úplně mega podzemí. Toto video jsem měl točit s Démonkem, bohužel byli jsme domluveni na 10. až 11. když se sejdeme na Skypeu a je po 11. a Démon jaksi nepřišel, protože asi zaspal nebo nevím, ani ve hře není aktivní, takže bohužel tohle video musím točit sám. Ještě jednou upozornění vám chci říct a to, že tady to video bude zase jedno z těch dvou videí, který prostě točím, nebo takhle. Zase tam bude hodně reklam jako v tom minulém videu ze čtvrtý série, protože chci vědět, kolik to tak asi tak maximálně může dát ty reklamy na YouTube, takže teďka tam bude fakt hodně reklam, takže to se omlouvám, ale snad vám to nebude nějak extra vadit a snad to tady to jedno video přežijete a příště už to bude zase úplně normální, to vám slibuju, nebo úplně normální, jakože rozhodně tam nebude prostě každý tři nebo čtyři minuty jedna. Takže tak. No a jak to teda mám naplánovaný, hub asi vyklikáme hodně, to jako dneska si vůbec nedělám iluze, protože Démon je level 75. Sice už má asi odetou touhu, velice pravděpodobně má odetou celou touhu, ale nedělal ještě podzemka, jakože neprotáčel tady na tomhle levelu ještě věci, zbraň a nedělal podzemka. Má i tak 46 podzemí a já mám 37, takže tohle video bude fakt jakože hodně mega nabitý, mám tady i hodně drahokamů a já si myslím, že se do toho můžeme pustit, nějaký goldy jsem našetřil a můžeme teda začít protáčet itemy v čeráku. Tady potřebuju asi jenom náhrdelník, který samozřejmě tak jako klasicky nepadá, že jo, padne mi úplně všechno, ale náhrdelník se slotem určitě ne. Takže dáme tady pár hudnek, ten náhrdelník, síla 112 je jako hodně špatný. 130 vypadlo na obratnost, tak je to super, to bych byl fakt rád. Nebo výdrž, no. Já bych teda potřeboval spíš víc obratnosti a tak tu výdrž vzít můžu a dám tam takhle drahokam střední na obratnost. Tohle to můžu prodat, takže mám tady tuhle stranu už celkem pošéfenou, prostě jen trošku starší, ale tak to nevadí. A tady mám epic, takže v pohodě. Tady jenom v cechu něco, jsem psal, že začínám točit, ale jakože ne, aby zdravili, takže žádných pozdravů zase nedočkáme. No a jdeme teda do zbrojírny a tady chceme rozhodně potřebu zbraň a chtělo by to i helmu a možná rukavice, tak jako uvidíme, co nám padne, že jo. Hnedka takhle z první dobrý zbraň na výdrž 165 je dobrá, jakože mega, ten damage je dobrý a jí prostě za ty přidává dobrý, ale já potřebuji na obratnost, takže musím protáčet dál, což je bohužel smůla, ale tak já doufám, že nám padne nějaká. Pásek už mám, sorry, mám, ale i když. Pásek to je 120 a no a tam je to brnko zase. Hej ty krása, tak pásek beru. Pásek ještě na obratnost, tak ten jako tučně beru, ten je fakt skvělej. A dal bych tam možná na výdrž, sem kam můžu dát nějaký na výdrž, jasný, ten jsem pásek si zatím nechám. A asi ho budu muset prodat, protože nemám goldy. A my teda pokračujeme v protáčení. Prosím nějakou tu zbraň teda, to by bych... Jakoby chtělo bych, aby jich ji dostal co nejdřív, protože jakmile budu mít, tak můžeme začít zkoušet podzemka. Takže tak, zase výdrž, zase dobrá zbraň, ale fakt jako na výdrž nechci. Helma padla, ale helmu potřebuju, jakože potřebuju helmu, ale na obratnost, rozhodně na nějaký jiný bullshit, který tam padl. Ach jo, zase na houby zbraň, už jsem chtěl říct na piču, sorry. No jo, a ty kráso, proč nic nepadá? Rukavičky, hej? Já potřebuji rukavičky, no dobře, tak a tak ne, no, tak prostě ne, rukavičky nebudou, poje. A tak tu zbraň už, ty krásy samý, za 10 hub, ale to má jenom damage 160. A zase ty staty má jako dobrý lidi, ty staty má jako hodně dobrý. No, zkusím ještě vytočit nějakou lepší, doufám, že jsem teďka neudělal největší chybu tohle lesplay a svýho mizerného krátkého života. Ne, zase výdrž, to si děláš srandu. Hej, takový zbraně teďka padají, ale prostě všechny na výdrž, žádná na obratnost, to je pak váj. A ani mi nepadly ty, ani mi nepadla ta helma nebo rukavice na obratnost, takže zatím jako celkem tragédie v té zbrojírně, akorát teda ten pásek nám padl, a tak pásek jsme zase až tak moc nepotřebovali. No, tady mám první zbraň na obratnost, ale slabou, hodně slabou, ani nemá slot, takže to prdím. A tak aspoň ta, no, 240 a 160 průměrný atak. Já ji vezmu, protože to může být aspoň na začátek jako poměrně dobrý, takže tu vezmu. Dám do ní asi... tu malou výdrž, nebo nevím, jo. Přemýšlím, co do ní mám dát, abych neměl zase moc TT. Dám do ní asi výdrž, nebo počkej, zkusím si ještě protočit rukavky nebo helmu a jakmile to budu mít, tak potom se rozhodnu, co tam dám do toho. Spíš tu rukavku, teda tu helmu bych potřeboval, to jako fakt potřebuji úplně moc, prostě strašně moc. Prosím. No tak, helmičko, padni, nějaká krásná helma se slotem, pojď. Ne, to je špatný look, potřebuji buď do ještě lepší look, nebo helmu se slotem, prosím, nebo teda ty rukavice, no, ale spíš tu helmu. Hej, to je háj, tady prostě nic nepadá, to je úplně zapredané, tady ten obchod, halo.
Prosím, Helmo, 109 to síláš srandu na výdrž. Potřebuju víc, 109 je úplně nic, prostě 0-0. To si děláš srandu, ne? Ty krása, 170 průměrný damage, škoda, kdyby měl slot, ty vole, kdyby měl slot, tak prostě tady skáču úplně prostě ale i tak prostě kilometrik nám tak napadá za 15. Hej, tak to beru, to samozřejmě vezmu, protože to je mnohem, má to bude lepší damage, má to i ty staty budou lepší a hodně štěstí nám to dá. Hej, tak to je pecka. To je pecka, to hnedka napíšu do cechu. Kill O-Matic v obchodě, boys. Tak. To si myslím, že s tohle zbraní bychom toho mohli dát poměrně dost. Takže si nejdřív musíme vytočit teďka nějaký goldy, než ukoupíme. Doufám, že padnou co nejdřív. O, škoda, to bylo o jedno, padl nám kamenej z toho, to je se těm jako nemilý. Potřebuji ty goldy, ty velký goldy potřebuji mi padly. No, dobře, tak malý goldy, ale 500 je málo. Fakt potřebuji ty velký, protože to padá tak 4000 goldů, pojď! Dřevo, prostě úplně klasicky. No tak, ty goldy, to by nemuselo zasklamen, ne? To je prostě karma za ten kilometr, že mi tady teďka na ně nepadnou ani goldy. Hej, prosím, já to potřebuju, to zbraň. Jakože mega. Pojď. Facepalm. Další kámen, to fakt jako... No, ne, ne. Dobře, ok, 820 už je dobrý, ale potřebuju fakt ty velký, protože z toho padne mnohem víc. Ne velký kámen, velký zlato. Potřebuju velký zlato, natoč mi ho tam, kámo. A babuhu. To prostě vypadá tak nadějně vždycky a pak se to úplně pokadí. No, to bylo jako ještě hodně slušný. Hej, prostě ani ty huby mi nepadnou, prostě jenom tady po těchto malých goldech budu sbírat prostě půl hodiny to na tu zbraní. To ještě protočím párkrát, fakt prosím, ty jedny velký goldy, ne jedno malý dřevo, to je to nejhorší, co vám může padnout, to je prostě největší výsměch, malý dřevo. Kdyby to byl aspoň velký, jo, ale ne, prostě 260 goldů, jako fakt, hele, jedu do 170 hub a prdím na to tady. Už jsem si fakt jako myslel, že konečně by to tam mohlo padnout, ale ono úplný prostě koukej, to tomu nebudu dávat goldy, ani ty houby mi prostě nepadnou. Já se na to vysedu dneska, to kolo štěstí je úplně prostě marný, to je zabitý. No super, a to miluk. Za 400, tak to je fajn. Tyhle si dva můžu prodat a zkusíme teda z tohletou zbraní, co mám zatím podzemko. To bych mohl dát, i když tam není ten slot, jo, to dám určitě. Hrdlořeze, prosím, padni co nejdřív. Super, výborný, ale moment. Tak jako dali jsme hrdlořeze, to je pěkný, ale já jsem myslel, že teda tady tuhletu věc prodám za víc než 500 goldů. To bylo teda jako hodně smutný, tak zkusíme ještě. Teď tady máme vykrače hrobů, že jo, tak to snad taky dáme co nejdřív, prosím, že tam nemusíme se vaslat. Výborný, a máme ty goldy, takže kilometrik, tadadadadada. Ty kráso. To bude jízda dneska, to bude jízda, ok. A ještě ta helma by teda mohla padnout, tak zkusíme ještě protočit tu helmu. Ale jako kilometrik epický, tak to je jako hodně. I taková helma, kdo by padla prostě na obratnost, tak to jsem úplně mega rád. No nebo taková, lebo ať ti stačí. Takže chce to ještě trošičku goldu. Takže zkusíme dát ještě jedno pozemko važeního válečníka. O, tak ten půjde, no jasný, s kilometrikem, není problém. Super. 64 na všechno. To má 160, 64, no. Já se ty rukavice zatím nasadím a vezmu tu helmičku. Vezmu helmičku. Nemám furt dost goldu. Jo, jasný. Hej, tak to nevím, co je lepší. Poraďte mi, co nemůžu, vy mi nemůžete poradit, ale co je lepší, co si myslíte, že je lepší? Kolik nám to boostne, nám to neboostne nic, hápka trošku, 30 000, alebo 2, to sníží damage. Jo, a to nechám ty epický, tak zkusíme, že jsem dá teda jedno v podzemí, snad to padne. O, máme tady bose, u celoupežníku, tak u celoupežníku by mohl padnout. Na první pokus a rovnou vyřešil naše dilema s rukavičkama, protože nám padly epický na tripla, takže mwah, super, další krásný epik, výborný. Takže nasadíme, to je jasný, hodíme tam obratnost, že jo, v pohodě. Tyhle si dvoje rukavičky můžu prodat, že jo, no v pohodě, prodáme to, máme goldu jak naprděnej. Tohle se vyměním, tady tohle tu helmu, tohle se prodám, dáme další obratnost. No jo, to jsou statíky, teď to pojede, tak pojďme. Pojďme, teď to musí padat jak za mladá. Potřebuji ještě jeden level, abych si mohl vytočit jakoby klíč od nemocného stromu, od podzemí, to se protáčí v čaro obchodě, ale tak to si myslím, že nebude problém tady dát dvě podzemka, teda doufám, kilometiku, pracuj, kilometiku, než ty, ok, tak trošku už problém to začíná být, prosím, hej, no dobrý, dali jsme ho, super, 5000 expů, dobrý, půl levelu nám to dalo, paráda, tohle se můžu prodat a
Ještě teda chci, to je stovka, tak určitě ne. Piráta krvavýho nose bych potřeboval dát, hej, toho bych mohl dát ještě. Prosím. Už to bylo pěkně super. Dali jsme ho level 70, paráda. Takže zatím plníme plány úplně na 100%, na 110%. Takže tak, můžeme si dát trošku pauzu od toho klikání, když teď už moc klikat nebudu, protože nemám moc hub, takže můžeme mrknout do ceku, i když tady moc jako není změn od minulého videa. Máme pevnost pořád na 40, instruktura na 43, takže 86% už expum, to je hodně fajn na to, že jakože s tím, že je epický event. No a já jdu teda protáčet ten klíč, který by měl padat včera obchodě, takže prosím, doufám, že mi padne co nejdřív. Pak jako mega doufám, můžu tady koukat i po těch itemech se slotem, ale myslím si, že mám jako dost dobrý. Ty kráso, na obratnost. To by se možná hodilo, ale spíš prstínek. Tyjo, nevím. Protože já bych potřeboval možná víc obratnosti. No, to bych možná určitě potřeboval. OK, vezmu tady tohle, nasadím tam tady ten navýdrž, tohle se můžu prodat. A potřebuji teda ještě ten klíč, tak ty kráso, jaký dobrý item. Dobrý item je teďka padaj. Prosím, nebo prstem by mohl padnout lepší. OK, okřídlený fakt nechci, ne za houby, protože houpám teďka celkem zase. 132 obratnost, super, takže to beru, tohle to prodám a nasadíme takhle. No a teda už potřebuji jenom ten klíč, tak prosím klíči, padni co nejdřív. Hej, on mi nepadne, mě to úplně jasný, to bude strašná karma zase. No jasně, že mi nepadne, prosím v pohodě, nic. Hej, to snad ne. OK, tak zkusíme ještě normální podzemko. Banditosauruse, nebo ne, normální pozemko je i tam toho, že jo, ale tady to, který máme odemčený, prosím, padni, Banditosaure, neštvi, hej, prosím, halo, jseš tam? OK, nejseš tam, ty kráso, ne, to si děláš srandu, no, tak zkusíme ještě protočit pět hub a prosím, hej, kámo, slyšíš mě tam? Já potřebuji ten klíč? Ne, on mi prostě nepadne, no OK, tak dáme ještě pět hub do tady do Banditosaura a to bude asi všechno, protože, dobrý, dali jsme ho, skvělý, že máme level skoro 71, to je fajn, další nálepku do Alba, no a, moment, co si děje tady, jo, gratuluju mi, hi YouTube, takže to byl kdo? Swappler, takže já zdravím Swapplera, no a tohle je božený drak a tady je chobotnice 102, zase na obratnost, tak zkusíme ještě na ty tři houby, ale to se obávám, že nepůjde. To by teďka musela zabít strašná halus. Oh, my jsme opak dali luxusní, takže bomba, takže level 71. Ty krása, bomba. Bych mohl dát i 72 dneska. To bych chtěl ten klíč prostě, ten klíč je úplně základ. Hej, tak zkusíme ještě, prosím. Prosím. Mě démon říká, že mi padá včera obchodě, jestli nepadá včera obchodě, tak já ho zabiju, vám říkám. No ale prostě, nic. Prostě nic. OK, takže klíč nám nepadl, tak zkusíme ještě, tyjo, tady už je boss, tak to si nedáme, tohle to je 108 var. Dali jsme 108 vara, sure, tak jako jo, OK, level 72 a to liťák fakt jako nechci, ale těch goldů, co mám teďka, moment, to potankujem, protože si odčarujem itemy a teďka, moment, co si odčaruju. Získáš body zkušenosti navíc při svých dobrodružstvích, to chci určitě, to je jako bezpodmínečně. Talisman, kořist při připadávání setních hráčů, to je na hobby, obuv zkrátíš přesun, to je... To nepotřebuji zase tak moc. Zbraň můžu očarovat, abys tu a tam snesl pivo více určitě, navíc určitě chci. Častěji předměty to není důležitý, více zleťáků při dobrodružství, více houbiček a první ráno, tak první ráno si ještě dáme a zkusíme ještě bose, ale to si teda obávám, že už jako fakt vůbec, hej, on by ještě mohl jít. Tak možná dáme ještě 10 hub posledních, který ho teďka proklikávám úplně mega moc, ale ten by mohl, vidím tam tu šanci, i když teďka už to je špatný, teď už to je velice špatný. To byla taková bolavka, bych utratil huby navíc, ale teďka už mi nepadne, že jo, to je špatný, škoda. Tak jo, kolik máme teda podzemí? 46, máme 46 podzemí bez toho, aby jsme prostě otevřeli ten nemocný strom, takže to si myslím, že jako hodně luxusní. Protože pak v tom nemocným stromě dám hned ke začátku další tři pozemka, pokud by mi ten klíč padl, on vlastně padá z toho čarovchodu, takže... No kdyby náhodou padl z questu, já nevím, z čeho on může všeho padnout. Pokud by náhodou padl z questu, tak... pokud by padl z questu, tak vám ty pozemka teďka nějak na timelapsu teďka do videa, jak jsem je hnedka sundal po tom videu. A tohle by bylo asi z klikání všechno, můžeme ještě nějak... já vlastně nemám místo v cechu, takže nemůžu nikoho nabrat. Jako třeba v té čtvrté sérii jsem trošku to video protáhl, že jsem tady někoho nabírá, to asi nepůjde, můžem dát arénu, arénu dát můžem a chtěl by to nějakýho vada, já vezmu nějakýho vada prostě z chvostu žebříčku na nějaký, prostě nějakýho špatnýho, jenom aby mi dal jednu nálepku, tady třeba Freda 943Q, no to je velice originální název, tak pojď Frede, super, Freda jsme dali a máme nálepku do Alba, bomba,
Takže tak, jinak už mám to dobrodružství navíc, tady můžu dát první zdarma, jakoby pivo zdarma, to je super. Dám si tady questa 60 000 expů a zbrýr na čaroko teda už nic. Jsem fakt jako, je škoda, že mi ten klíč nepadl, protože ten jsem fakt chtěl tam být na další tři pozemka, mohl jsem být klidně level 74, 74 bych dal úplně v pohodě. A v podstatě bych i tak jako trošku stáhl toho démona. Když se, on už má vlastně odjetou touhu, jo, takže já teďka odjedu touhu a budu na tom skoro stejně jako on, možná stejně jako on, ale on samozřejmě dá ještě nějaký pozemka navíc, protože má ten, já nevím jak se to jmenuje, že prostě má tady zdarma mince, že tady prostě se nakliká, že mu podají ty reklamy v hospodě, on teďka na to byl tady já, tak se mrknu, tady má prostě mince, zdarma si vytočí v těch hospodách, protože mu tam lítají pořád a pak 20krát denně točí, padá mu z toho mrtě goldů, za který se vylepšuje, takže on má prostě, já mám tady 340 na 340, dejme tomu, on má 430 na 360, to znamená asi tak o 130 víc tady v těch hlavních statech, což je prostě strašně moc a je to poznat, takže on je tam teďka o hodně líp, co se týče jakoby do síly postavy, ale tak jsem rád, že jsme ty podzemka teďka takhle pěkně sundali, ten kilometr, ty krása, ten mi to úplně potankoval, to prostě, to bylo prostě, to, ten tam na mě prostě čeká, to bylo úplně jasný, že mi padne, ten Shakes akorát chtěl trošku mě potrápit s těma zbraněma a potom mi ho tam prostě mrdnul, abych si ho užil pěkně, takže to jsem fakt jako mega rád, no a jinak co se ukazovat nebudu. A dneska bychom mohli dát toho instruktora tak na 94% možná. Podle toho, jestli budeme ještě vylepšovat pevnost dneska nebo ne. A tak 90% toho instruktora dáme určitě. No a ještě napíšu, můžete pozdravit na konec videa. Pokud slyšíte hlasy za mnou, tak bohužel se tam teďka dělá bordel, takže ale já doufám, že to není moc slyšet. A jinak tady už asi udělat nic nemůžu. Album mám teda 72%, takže už jsem dohnal démona v podstatě. Má asi o 0,5% víc. A tak ani ne. O 35 setin pro víc, tak to je skoro nic. A mám teda, nejmím u oblud, to je prostě tím, že jsem nízký level, jakmile prostě, kdybych byl vyšší level s tímhletím albem, tak mám třeba 90%, jo. Ale mám cennosti 78%, to je, tam jde hlavně o to, že mi prostě chybí epiky. U varů mám 82, to mám nejmín z těch tří klas, tak mi chybí nějaký začáteční itemy a pak samozřejmě epiky od vyšších levelů a pak mám kouzelníky a lučišníky 87,7 a 86%, což je skvělý, takže jako s albumem celkem tankuju a myslím si, že prostě na tomhle levelu je to ideální. Víc cechů má akorát Oup, ten má o procento až 4 setiny navíc. A to je prostě, to si myslím, že jako přijatelná ztráta, protože kolik má útoku. 700 vyhraných soubojů a já mám 470, takže to jako to procento fakt je prostě minimální rozdíl a nedělá to skoro, že prostě nějak se to neprojeví. Takže Arax zdraví, Mboy zdraví, Segi, Allahu Akbar, tak to asi úplně ne. A Vladej Specebu, no musíš prostě se dokoukat do konce na to video, prostě když se nekoukáte do konce na video, tak to jste prd panoušci, prostě musí koukat celý video, to je jasný. No a jak jsem teda říkal už i ve čtvrtý sérii, tak od 12. do 15. července tady nebudu, takže nebudou vycházet žádný videa ze čtvrtý série ani z TV2 série, taky protože nemám houby, musím teďka hodně šetřit a hlavně už konečně dobít. No a nebudou teda vycházet od 12. do 15. července žádný videa, ale pokusím se vám natočit nebo předtočit nějaký privátek. Nebo něco takového, prostě něco, co můžu vydat kdykoliv a nebude to prostě vadit, že to je třeba 3 dny starý video, protože tady kdybych natočil video a vydalo za 3 dny, tak už to bude strašně neaktuální, ale u toho privátu je to jedno, že jo. Takže se pokusím pro vás něco přetočit, no a to by bylo z toho videa asi všechno, ještě můžeme mrknout, jestli někdo pozdravil, Segi uzdravil, jo, takže nic novýho. Takže já doufám, že se vám to video líbilo, pokud ano, rozhodně zanechte like, dali jsme hodně levelů, proklikali jsme hodně podzemí, tak doufám, že mu dáte třeba aspoň těch 400 lajků. Ještě jednou sorry za ty reklamy, ale říkám, je to čistě pro můj informativní účel. No a my se uvidíme u další videa ze hry Shakes and Fishes, zatím se mějte a čus.